trápení? To já už spousta lidem ukončil trápení. Jen řekni, co bys potřeboval. Ale 12. dítě se mi narodilo, potřebuju ho okřtít, tak motra nemám. No Kubo, jestli stojíš zrovna o mně, tak já teda půjdu. Ale, a který paty si vlastně zač? No to víš, ledajakej nejsem. Tak se podrž, já ti to teda povím. Já jsem samotnej smrťák. Jestli ty jsi opravdický smrťák, tak pojď klidně dál, protože ty jedinej jsi na chudáky i na boháče spravedlivý. To je všechno tvoje? Všecko moje. A jak se bude jmenovat tohleto 12? Počkej, já to vlastně musím spočítat, takže Kačenku máme, Andulku máme, Marušku máme, no tak možná Baruška. Ale táto, Barušku už taky máme. A sakra, Barušku už taky máme. Tak, Kubíku, kterou bys si chtěl? Vendulku, tu já bych rád. Tak to bude naše Vendulka. Neblázni, studenou vodou, teď bys toho mohla mít smrt. Tak ukáž, ty budeš naše Vendulka. Poslouchej, Kubo, já jsem tomu vašemu dítětku nic nedal. Já jsem chudý jak kostelní myš. Krom ty svý kosy nemám ničeho žni. Víš co? Dej se na doktorinu. Ať máš po mně aspoň nějakou tu památku. Doktorinu, vždyť umím sotva číst a psát. Ale takový doktorině, jakou já ti naučím, to ani potřebovat nebudeš. Když budu stát v nohách, kurýruj si, jak chceš. Jak ale budu stát v hlavách, to je konec. Útrum a hotovo. To už se mi do řemesla plít nesmí. Tak pojď. Další. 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 Milčický hospody. Moje. Další. Havířský hospodě na Kocandě, když oni havíři nejraději pijou na sekeru. Jedeš ven, ty potvoro!
prach sakra, to mě to bere. No to je doženeš! Tak se na to podíváme, co je to za divnou nemoc. Jazyk, oko a co tohle? Aha. Vypadá to jako housár a zatím je to Carborundum sequestrum. To by mohl být krupař taky do večera na prkně. Tykej! Krupařko, jestli pak udělal poslední pořízení? Ne. Muži, když honem všecko ví, že je Filoméně. Nebojte, pan tatínku, já vás toho vykurýruju. A na který způsob mě chceš kurírovat? Na který? Těstem. Matěj Klofák běhá jako křepelka. Těstem? No tak jo, na svý zdraví já si ho můžu špendlírovat. Přineste díži, největší, co máte, a nanoste do ní vodu. Jenom ne studenou, to by byla moje smrt. A nanos, a ještě pytel posvícenecký mouky a ať je žluťoučká jak květ, jo? Tak, pojďte, pan tatínku, pojďte. Pěkně si mi tady sedněte na bobeček. Tak, a uvidíte, že to za chviličku bude lepší. Tak. Já nechci. Jestli nechcete, já si můžu přestát. Ne? Tak pokračuj. Už je to lepší. Tak. Vydržte. Za chvíli budete běhat jako čamrdá. Muži, když honem, že všecko patří Filoméně. Tak co? Už je to lepší. Drobátko! A co teď? To něco! Tak to zkusíme ještě jednou. Co teď? No jo, je to pryč, jako když učte. Filoméno! Ale pytel mouchy je zničený, moje jmění je zničený. I kde pak, pan tatínku? Pytel mouky vám zůstal skoro celý plnej. Ale za to kurýrování 2 dukáty. Ani když nedostaneš, si mi dlužnej moc peněz. Nerouhejte se, rozmyslete si to. Řekl jsem ani grešli. Carborundum ultra sequestrum. Teď! Filoméno, honem 2 dukáty. Teď už to budou 4. Tohle to mě zapíchněte. Anka, jíš! Jí, potvora! Celýho mi ta holka sežere! Pomoc! Pomoc! Zavolejte doktory! Ledošine, dálí, hoďte si mou! Moribundus, právě kolegyně, podle mého rozumu moribundus, cože?
Moribundus? Ano, zcela určitě. Moribundus. Moribundus. A Bujana. A pak mě to neseš, děvenko. Tadyhle naše paní milostivá vám posílá posvíceneckou výslužku. Jitrnice, snad ne paní Pandroholová. Jo, on je náš pán starý, tuze nemocnej. A proč pak k němu nezavoláte doktory? Jo? Já vás musím přivést. Tak věřit paní starej, že Dažbojan se přijde podívat na Pandroholu, dokud tyhle ty stromy nebudou obrostlý samýma jitrnicema. Tak utíkej. Co pa, vy jste zase zač, co chcete? Vy račte být ten nový doktor? No, to jsem. Já jsem taky doktor. Jo, a co teda vlastně chcete? Nevíte náhodou, co je to ten moribundus? Moribundus. Moribundus. Ježíš, ale to je strašná choroba, někdy i smrtelná. A jak se to rozpozná? Já myslím, že koktáním. Koktání. A jak se vyléčí? Penězma. A kolik? Já myslím, že takový 2 zlatý. Není to trochu moc? Tak 3. Tak zaspívej něco. Moribundus, moribundus. Ježiši, potichu, budíš mi haranty. Bianco, jedem. Moribundus, moribundus, moribundus. Děkuji vám, pane doktore, to jsem ráda, že už nemám a nikdy nebudu mít ten moribundus. Kubo, zázrak, pojď se honem podívat, na lípách rostou jitrnice. Ježišmarja, jitrnice? Jo, jo. Co se děje? No to snad ne. Honem ženský, pojďte, na všechny se dostane. Včera bylo posvícení u Pandroholu, dneska je krásná Zdaš Bůh, dětku. I prach sakra. Ježišmarja, to tě kopla do kolena stará Barbora, nebo co? Tady. I tady? To je boule. A co jsi na to dával? No přece lívancový těsto. Lívancový těsto. Teď ty seš masožravej jako vlk. To jo. Kubíku, honem, vem si košík a natrhej dětkovi plný košík jitrnic, ať se nám brzo otráví. Šup. Ano, jste suška. Ano, jste suška. Tak Kubo, co je? Dej se do kurvírování přečíta. A víš, ty uvolněnec je tady, když jste mě tak oupěnlivě volal. Dej se do kurvírování, ti říkám. Já si myslím, že tomu vašemu už žádná pomoc není. Hovado! Ty lumpe, ty švejlíři, prasata si vymámil, pivo si prodal chtánem. Kam budeš kurírovat, si stěral zahlí.
Motráčku, nech mi toho prožrance ještě chviličku. Jo, nějaký čásek. Jak si to představuješ? Jaký čásek? Já mám svoje instrukce. Do dnešní půlnoci ho musím odezdat v peklu. Ježíš, do dnešní půlnoci, to stihneme ještě 10krát. Pojď, já ti něco ukážu, pojď. Zdravej! Úplně zdravej! Jako řípal, stejně jako za starých časů. A teď mi dáš upéct kusku zelenýho bůčku a zelí! Bude hodně mastný a kalhoty! Počkej ty potvorou umovněná, já tě bokážu! No víš, já mám službu jako řemen. Vy pak s ním řemeslepí? Jakou pak službu, prosím tě? Vždyť ty hořejší stejně nemají oči všude. Nech mi pešo hodinku aspoň. Ať si s tou doktorinou neudělám ostudu, ne? Tak pojď, musíme se napít na bratrství, pojď. Napij se, bratříčku, napij. Co je to tady, vyhráko? Popádej! Nějak to tady do večera přečkáme. Kdybych já neměl takovou zodpovědnost. Ježiši, jaká pa zodpovědnost. Víš co? Radši si zaspíváme. Ha. Glo, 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 glo. Ty ji neznáš? Ne. Ježíš, tak jakou znáš? Promiň, já zapomněl, že jsi smrťák. Ale víš co? Já tě radši naučím tu svoji, jo? Tak pojď. Glo, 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 glo. No tak přidáš se nebo co? Tak. Glo, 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 gloria, jak se to pivečko pívala. Glo, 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 gloria, jak se to pivo pije. No vidíš. Motráčku, kam padeš? Dobrou noc. Teď nemáme ještě všechno vypitý. Asi tady je další ben. Už tam nevidím. Zdaš Bůh. Zdaš Bůh, fuj ty chlape, ty vypadáš, jak kdybys prospal celou noc v kozím chlívku. Markýtko, já ti slibuju, že už nebudu do smrti pít. Sliby chyby. Prosím tě, udělej mi trošku slepičí polívky, ať se mi spraví chuť. Ale děti. Kubo! Honen, pojď se podívat. Ježiši, co je? Podívej! Tohle se mi stalo, dneska už Tak to se asi smrťák ztratil ze světa. Asi jo. Do krámu. Brambory! Zase
zase brambory. Celý týden jenom brambory. To není možný. Brambory, celý týden brambory. Já chci maso, já musím mít maso. Já na něj vyzraju, já musím mít maso. Teď na tebe vyzraju. Tohle to má znamenat. Ale teď na tebe vyzraju. Do sklepa a přivolte ten největší sud a odběti. Já se počká, ty jsi přednější, pan Drholo. Já nechci. Dáme za velká. Co pak to je? To je jako kdyby zvonili umíráček. No jo, Kubo, ale to je někdo panský. Kdyby to je Polelouky dvůr, Polelouky dvůr. Jo, kdyby to byl Havířský, to je šup tam s ním, šup tam s ním. Ježiši smrťáčku, ahoj, kde jsi byl? Já nic. Sudě, zabedněnej. Ty Kubo, kdybys neměl tolika dětí, já bych tě nejradši... Já vím. Víš co, my jsme na to bratrství neměli tolika pít, viď? Neměli. A nevíš, kdy dolo to bla. Ještě teď mám za takovou divnou chuť. Víš co, já tě z toho vykuríruju. Tomáš. Ale Kubo, tahle ta okurka, to je tvoje poslední kurírování. Já tě slibuju, že už nebudu víckrát jít. A já ti slibuju, že už nebudu víckrát kurírovat, jo? Platí? Platí. Ty poslouchej, tam je ale pravila chuť. Neměl bys tam ještě jednou? Hele, vem si to třeba klidně celý prostě teďka příhodou. A kdyby si šel náhodou kolem, tak se klidně zastav, jo? Za hojnou návštěvu. Doufám, že se vám naše představení líbí. Chtěl bych poděkovat hlavně našim dětem, ne za to, že se jim to povedlo, ale že jsou vůbec ochotní s náma ještě něco dělat. Pak našim dospělým účinkujícím, který to samozřejmě lepší se. A teď už jenom na závěr bych vám chtěl popřát, zhruba za měsíc tady budeme mít Vánoce, takže chtěl bych vám popřát krásné prožití vánočních svátků, hezký nový rok. Dovoluji si vás pozvat ještě na silvestrovské jako posezení, který tady máme nad obcí u našeho pamětního kamene. Je to spojené s ohňostrojem a s lehkým občerstvením. Takže já vám děkuji za návštěvu a hezky se bavte a rozsvítíme stromeček a odpočítáme si to na 5. Ne, my uděláme píseň. Že budeme zpívat. Ano, a ty se rozsvítí. A jedem. Na náměstí mezi lidma, od pusy jde vykouřa, je mi zima, stojím a zpívám. Píseň, co zná celý svět. Vídám a sedám, že tu stojím s tebou, trochu se třesu, jak mě nohy sebou.
měj se léta, doufaj, že bude sněžit a starý přežit. Tak na tiše odcházejí. A všichni!